Tak já teď stojím v bazilice s naším bratrem Janem, který teď studuje teologii a chci se ho zeptat na stejnou otázku, jako se ptám všech ostatních, co pro něho znamená svatý Norbert, čím ho inspiruje. Tak svatý Norbert je jistě velmi inspirativní. Pro mě asi v tuto chvíli, nebo jak jsem nad ním tak přemýšlel, přijde zajímavá především jeho konverze. Každý z nás vlastně si může říct, že v jisté chvíli svého života už může si připadat, že je nějakým způsobem už u Pána Boha jistý, nebo že je na té duchovní cestě nějak už v ní zakotvený. A svatý Norbert právě je takový ukazatelem toho, že i v každé chvíli se můžeme vlastně vždy obracet k Bohu blíž a můžeme vlastně ten svůj vztah s ním revidovat a vlastně znovu dostat tu milost, abychom opravdu uchopili ten vztah s ním, s Pánem. Tak ať se daří ten vztah znovu a znovu objevovat a revidovat. Díky. Díky.